Dnes si budu připravovat čabajky. Na čabajky budu potřebovat vepřový plecko a vepřový syrový sádlo. Maso nameleme na 8 mm, sádlo to samý. A jestli můžu poradit, tak prokládejte cikcák, vždycky jeden kousek masa, jeden kousek sádla a ono se vám to takhle krásně promíchá, ušetří vám to hodně práci. Do pálivější verze čabajek použiju cayenský pepř. Dá se to koupit v nějakých obchodech, třeba na internetu, kdekoliv. Je tam 50 gramů psaných, je tam česnek, papriky namletý a sůl. Ale já se té sůli chci zbavit, tak jsem to vzal přes sejto. Tohle z toho všechno vypadá. Jo. Tohle to má 28 gramů z 50. Takže tam tohle to přidám a bude to příjemně pálivý. Na čabajky budeme potřebovat 110 gramů rychlosoli, 25 gramů cukru řeznického dextrozy, 35 gramů sladké papriky, nejlíp Asta 180, 10 gramů papriky pálivý, Asta 140 a vejš, 40 gramů česneku granulovaného, 5 gramů kmínu. To je asi tak všechno. Nejdřív jsem si namíchal asi tak kilo masa s kořením a s trochou vody. Krásně se to zamíchá a spojí a potom tam přidám tadyhle zbytek masa. Jo, pak ono se to líp nabalí, prostě líp se to promíchává. Je to lepší, než to posypat všechno na celou hromadu a pak to pracně promíchávat. Dílo je namíchaný. Tohle to je klasická verze a tohle to je pálivější verze. Teď to oboje dám na 2-3 dny do lednice, pak to naplním do střev. Nechám to 72 hodin fermentovat a pak to budu udit minimálně 30 hodin. Tak čabajky máme po třech dnech naplněné ve střevech. Teďka je přetočím a pověsím na 72 hodin, aby vyfermentovaly. Klobásy máme po 72 hodinách krásně fermentovaný. A teďka půjdou na 30 hodin do studeného kouře. Klobásy mám v udírně a budu udit 30 hodin, ale ne v kuse. Vždycky to dám na 10 hodin, pak pauza, pak znova 10, zase pauza a pak znova 10. A udím většinou od 6 do 4 hodin ráno. Přes noc. A vždycky jim dávám odpočinek a začnu znova zase v 6 večer. Tak čabajky jsem vyudil, udělal jsem je 30 hodin na studeno, to je do 28 stupňů. Tohle je klasická verze a tyhle ty to jsou pálivější. Udělal jsem to 20 hodin na olši a posledních 10 hodin jsem dal olše s mixlou ze švestkou. Myslím, že se povedly. Teďka nechám tak 10 dní vysušit, vyzrát a pak zaříznu.